Pokračovali bychom, já bych si dovolil nejprve přivítat zástupce firmy Atelier Hofmann a dotační společnosti CIGSA SRO. My jsme se sešli v druhém bodě, nebo v druhém bodě budeme projednávat otázku, která se obecně nazývá revitalizace firmy. Tento záměr byl, nejedná se o novou věc, a já jenom pro rekapitulaci konstatuji, že záměr revitalizace Žičické náplavky byl poprvé podán 17.12. roku 2010 na projednání na stavební úřad. Dále URKO bylo vydáno 8.8.2012, vydával to současný vedoucí pan Kloška. URKO propadlo pro tento původní záměr 11.9.2014. Byli jsme kontaktováni panem architektem Patrikem Hofmannem, jestli tuto záležitost, na které on pracoval, bylo mu to zaplaceno za ty práce, jestli nehodláme jako město tedy tuto otázku oživit. Otázku jsme probrali v radě města, svolali jsme k tomu jakousi veřejnou debatu, žádné projednání, ale debatu veřejnosti na koupališti. Připravili jsme materiály, odpovídali jsme na dotazy a než dám ještě jednou pro určité vysvětlení našim přátelům slovo, tak jenom konstatují, že na samý závěr diskuze budeme mít nejméně, jestli nebude nic, nejméně dvě návrhy usnesení. Je tady jeden návrh usnesení, který jako první podal spolklos, to je první. Následně záležitost byla projednána v radě města a máme zde usnesení v radě města. Čili v současné době jsou tady dva návrhy. Oba hovoří o tom, že se má revitalizovat prostor náplavky, ale pravděpodobně oba návrhy mají jiné jádro. Takže v tuto chvíli vlastně buď bychom přistoupili k tomu, že bychom se nechali informovat o vašich návrzích, pak bychom diskutovali. Já myslím, že by to bylo rozumné. Můžete mohl připomenout, že bod je zařazen na jednání zastupitelstva na podnět zastupitelů za spolek. Ale já jsem řekl před minutou, že jako první tento návrh předkládá spolek, čili říkám zcela otevřeně a jasně, že tento návrh jako první dal společnost. Čili to je přečas. Tak, paní, jsem tak já jsem vedraná identity Brna. Vy chcete možná jít ke mně, abych vám umožnil místo, abyste byla tvář. Já jsem vedená i z Brna, zastupuju tak, začala jsem vlastně svoji práci na náplavce, na tom projektu, na celkovém záměru vlastně náplavky a návazných projektů asi zhruba před měsícem, kdy mě oslovil pan architekt Patrik Hofmann, se kterým jsme měli jiný projekty, že bych se mohla stát součástí vlastně se svým týmem realizace celého projektu, takže od toho 8.7., kdy jsme připravili tu veřejnou debatu, kde jsme nazdílili materiály s veřejností a shromáždili nějaké připomínky a připravili nějakou reakci na ty připomínky, tak jsem vlastně celou dobu toho. Staráme se naším primárním úkolem je zařídit vlastně dotační podporu tady tomu projektu, tak aby realizace byla spolufinancována vlastně dotační podporu Evropské unie, fondů. A v tuhle chvíli vlastně jsme začali náplavkou jako projektem, který má nějakou historii, existuje tady nějaký podklad, na který je možné stavět. A zároveň jsme na nápad začali z toho důvodu, že je na dotační podklady výzva,
je možné teda tady připravovat, začít připravovat podklady k žádosti. Žádost se dá podat teďka na základě první výzvy 14.10. Máme připravený nějaký proces realizace nebo přípravy tady té žádosti, máme nějaké akce k tomu. Dneska se nacházíme ve fázi, kdy, protože by se ten záměr schválil revitalizace náplavky, tak se musí stát, mělo by se teda stát pár kroků, který nás dovedou k tomu, že by se ten projekt nějakým způsobem zrevidoval. Jo? Revize toho projektu by měla být zadána vlastně ateliéru, který zpracoval původní projekt, s tím, že by v tom zadání očekáváme, že tam nenastanou žádné dramatické změny. To znamená, že se třeba ten koncept nebude upravovat, myslím, že mi pomůže Pavla. Neměla by se asi změnit geometrie třeba celého toho konceptu, protože to by de facto v tom časovém harmonogramu způsobilo, že vlastně tu první výzvu a tu žádost nestihneme a ten dotační titul bude muset si počkat ještě třeba další 3-4 měsíce. Takže to, jaké akce by se vlastně měly dít v momentě, kdy se fakt, že se to dneska schválí ten záměr, tak bychom příští týden očekávali zadání revize projektové dokumentace, řekněme, v pondělí. Za 14 dnů v pondělí bychom prezentovali úpravy toho projektu a do týdne bychom pak očekávali schválení toho projektu tak, aby jsme předložili dotčeným orgánům státní správy ten projekt schválení. V tu chvíli máme pořád šanci stihnout první výzvu a podat žádost včas. To je 14.10. Máme šanci, říkám proto, že ještě nevíme přesně, jak bude vypadat finální projekt, který se schválí, a nevíme, a je tam ještě možnost, že ten projekt vlastně rozfázneme do několika dotačních titulů. Čehož ten první by byla teda obnova zeleně, znamená to, že by se prostě ta základní část toho projektu provedla třeba, řekněme, do roka. Ta realizace možná do roka. Snažím se vás teda nezahltit zbytečně detailama, protože jsem taková rozvážná. Nicméně možná bych ještě mohla říct, že realizace náplavky se bude sestávat z několika vlastně žádostí, že vlastně ty dotace se budou čerpat z různých fondů, můžou to být až, řekněme, až třeba 4 až 5 zpracovaných žádostí, tak aby se třeba docílilo toho finální úpravy náplavky, tak jak třeba byla udělaná projektová dokumentace původní. Jo? Na tu původní projektovou dokumentaci ještě byl připraven rozpočet, který byl hrubý. Předpokládám, že ten rozpočet se taky bude upravovat, respektive můžeme z něj jít jako z rozpočtu, který byl připraven na základě původní dokumentace. Takže můžeme očekávat, že třeba i na základě toho předběžného rozpočtu nám dáte nějaký pokyn ke změně té projektové nebo k úpravě té projektové dokumentace, tak abychom docela třeba nižší částky. To je otázka. To je otázka toho zadání revize projektu. Asi ještě možná nutný říct, že ten rozpočet by se díky těm různým dotačním titulům se může změnit. Stejně tak vlastně participace města může z hlediska finančních nákladů být různá. Každopádně počítáme, že s uvolněním těch prostředků města bude nám nastávat v takových, jakoby, řekněme, vlnách, takže to nebude najednou. První uvolnění, řekněme, finančních prostředků, když by se nám podařilo teďka podat žádost
říjnu, tak by třeba nastala až červenci příštího roku. To je takový odhad, jo. Proto mělo by to, jako abyste měli nějakou před. Takže když jsme třeba v první vízu nechtěli, tak by se to teď dovolili třeba až na konci příštího roku. A návazné projekty by zase čerpaly, kterým to města ještě další rok a tak dále. To má to, ten harmonogram se dá jako to připravit v momentě, kdy budeme vědět detailnější ta dáma. Stačí to tak? Já bych řekl, že zatím ano. A ještě bych řekl, že bychom o této věci začali detailně diskutovat, že projekt Lipčické náplavky by předpokládal, by měl několik fází. V tuto chvíli řeknu, že dneska neprojednáváme nic jiného než první část, která se bude věnovat revitalizaci Lipčické náplavky, jak jste uvedla v té geometrii, na tom pozemku, na těch pozemcích. Ale je nezbytné, aby v dalších fázích, které dneska neprojednáváme, ale bude na to řeč, byla návaznost. Návaznost některých dalších jaksi akcí na to, aby mohla ta Lipčická náplavka plně sloužit. Tím myslím, že samotná náplavka, která je určitě dobrá myšlenka, která bude sloužit veřejnosti, aby byla napojena na další jaksi komunikačně, na další záležitosti, tím myslím cyklostezky. To řeknu, jsem schopen o tom mluvit dlouho, ale není to předmětem tohoto jednání. To bude další fáze, kde kolem Lipčické náplavky na jiném pozemku půjde cyklostezka, která se napojí na levobřežní, jaksi po levém břehu Vltavy, bude vytvořen takový prostor, aby se dojelo a napojilo se na funkční cyklostezku na levém břehu. Jsme naprosto izolovaní v tomto a bude to předmětem dalšího jednání. Druhá záležitost je, že náplavka, ty cyklostezky, které byly za historicky plánovány na obou březích, a vždycky se objevilo množství velmi dobrých problémů, proč to nejde. A jeden z nich je taky, aby v další fázi se projednala možnost fungování cyklostezky na druhém břehu, protože přesně v tomto okamžiku, když by tento prostor, kde normálně teda se jaksi byť nelegálně, to používá jako cyklostezka, a kdyby bylo došlo k legalizaci této cyklostezky, která byla mimochodem zrušena dvakrát, jednou z rozhodnutí ministra Bursíka a ještě tam bylo jedno rozhodnutí, na které si přesně nespomínám, přesně abych ho definoval, tak je ideální, aby tato záležitost byla pro obě cyklostezky propojení cyklolátkou. A právě protože na to existují dotační tituly, ta možnost tady je, říkám to jako slova, není nic, nehlasujeme, takže první fáze cyklostezka v těchto parametrech, opět náplavka v těchto parametrech, druhá záležitost cyklostezka a třetí záležitost, která by pravděpodobně byla na závěr, je stanovení vhodného počtu nebo množství doprovodných technických zařízení, které by vlastně zefektivněly fungování revitalizované náplavky, jako jsou komunikace, osvětlení VOčko, parkovací místa a další. Takže to budou takové tři přibližné fáze, tím končí. Začínáme diskutovat o první části revitalizace Lipčické náplavky. Paní Pačková se hlásí. Já ještě můžu, než se začnu ptát třeba veřejnost, zeptat se tady rady města. Nerozumím konkrétně vůbec záměru. Takže to mám shrnout, myslím si, že tak, jak tady sedíme, jsme všichni pro, aby se náplavka revitalizovala. To si myslím, že je jednotná shoda. Ale vy tady mluvíte o tom, že projekt podle Patrika Hofmana je tady od roku 2010, byl přednesen na veřejném projednávání, že jsme byli seznámeni, všem se líbí, není k němu žádná vážná výhrada a takové. Nerozumím tomu, proč potom v usnesení od vás, tady města, se vůbec o ničem nezmiňujete a je tam pouze jedna nebo dvě nekonkrétní věty, kdy máme jako zastupitelstvo schválit záměr revitalizace Lipčické náplavky, konec tečka, absolutně tam je zmíněno podle čeho, za jakých podmínek, jak. A pak tam jenom píšete, že konkrétní postup bude projednán investiční komisí a radou města, kdy vlastně já jako zastupitel teda absolutně nemám
jako šanci potom ovlivnit, že na další radě města si vy neodhlasujete, že tu nápadku hodláte zrevitalizovat podle projektu tady pana Hudka, pomíte, kdy na tom koukáme. Jo? Tak já bych to jenom laicky veřejnosti vysvětlila. A my jsme dávali návrh, teda další usnesení, kde teda je přímo zmíněný, že schvalujeme revitalizaci náplavky podle projektu tzv. Oživení městské náplavky z Botvaného v roce 2010 a souhlasíme s financováním do Zasečského kraje a tak dále. Spolufinancování projektu bude vybrán hodný titul, na to je tady paní Vedraná a tak dále. Vzhledem k tomu, proč jakoby nás nutíte zastupitelé odhlasovávat vaše nekonkrétní dvě věci, které jsou absolutně nic neříkající a mám se jako zavádat k ničemu. Přitom se tady všichni bavíme o projektu, který má jasný název, jasného zhotovitele, jasný záměr, veřejnost nebyla seznámená, na webu vysí, občané ho měli možnost si prohlédnout, ale ty ho nechcete konkretizovat v tom usnesení, který máme my odhlasovali. Tak, můžu. Usnesení se přijímá na závěr jednání. My máme tady jedno velice hezké, dlouhé, poměrně pěkně napsané usnesení. A pak máme jedno, to říkající, říkáte, nekonkrétní. Vyčkejme tedy závěr. Pokud bude tady jiný návrh, může přijít ještě další usnesení. Některý z zastupitelů může přijít další návrh usnesení. Takže já vám samozřejmě to, co se ptáte, vám naprosto rozumím, můžu vám to vysvětlit. A možná, že bych se zeptal vás zastupitelů, jestli byste viděli Vladimír se na mě dívá. Ne, jestli to pak mě rady města, proč? No tak, když na rady města. Takhle vlastně vyšlo závěr z rady města, tyto dvě nekonkrétní věci. Začal otázku na Kuševský, kolik je rozpočet té akce? Nebo byl ten rozpočet? Byl. Ten rozpočet byl kolem 16 milionů. Tak zeptám se zastupitelů, vám to přijde jako dobrá cena? A to je odpověď, které vám to je odpověď, já diskutuju. Ale já to se ptala, no. Já diskutuju, vám to přijde jako za kilometr vozovky širokých 3 metry. Lehký vozovky, protože tam bude nějakých, já nejsem stavitel, ale bude tam nějaké 25 či to ještě jako trochu asfaltu. Asi bude jich kilometr. Jaké si dopravní hřiště a trochu zeleně? 17 milionů, vám to přijde jako dobrá cena. Proto, já dopovím, jo, já dopovím. Proto ten postup rady, aby prostě jsme docílili jiných parametrů tohoto projektu. Myslím si, že projekt tak, jak je navržen s těma jedním obrovským obloukem, kruhem a třema kruhama, je to vypadá to jako krásně na obrázku, ale je to připadá úplně zbytečně. Tak já bych to tak bylo tam, řečeno, investiční komise, nech investiční komise získá konsenzus, jak to má vypadat. Také je to myšleno. Vy tam můžete přijít do té komise, dokoliv tam může přijít, kde zastupit to a říct si k tomu slík. Ale mě přijde 17 milionů za kus silnice, úplně jako nehorázná cena. Oproti tomu, že jsme chtěli koupit za 10 milionů nebo 11 milionů kultura. To mi připadá, ještě moment, já odpovím tedy, vy jste se ptala, proč je takový postup rady města, protože rada města se na tím problémem sešla, diskutovala o to, všechny otázky prodiskutovala a i mě jako starostu zavázala nějaký usnesení. Takže usnesení zní revitalizovat ne náplatku, to samozřejmě, ale prověřit ten projekt, znovu zhodnotit, které ty položky, jak Vladimír jmenoval, tam budou, které ty skupiny, těch zařízení, a znovu k tomu dát jasný průhledný plán, který by mohl. To bylo pro mě zadání, které mi jasně odhlasovala rada města. Proto. Takže, paní. Já bych chtěla reagovat na to, co řekl pán Jiří Bubánek, a to, že rozpočet, který je součástí projektové dokumentace. A pokud byste oslovili některé z firem, které, kterým máte zkušenost z předchozích let z realizace komunikací, mohli by vám ocenit tento rozpočet podle cen, které byly vysoutěžené třeba na realizaci komunikací. A možná se dostanete na cenu nižší, protože bylo poměrně obvyklé, že prostě v projektu stanovená investiční cena je nějaká, a protože proběhne
výběrové řízení, v tomto případě v rozsahu podle zákona o veřejných zakázkách v tom rozsahu, tak jak to je navrženo, tak se velmi jistě, protože firmy mají zájem o to do zakázky mít, tak se dostanete na cenu výrazně nižší. Takže tímto argumentem bych tady úplně neoperoval. Spíš bych se ptala, jestli které části toho projektu město skutečně chce. A jestli se taky uvědomuje, že projednávání toho územního rozhodnutí trvalo tak dlouho a z jakých důvodů. Já, protože jsem ještě byla na začátku toho, když ten projekt vznikal, takže si poměrně dost pamatuju, co jsme všechno pro to museli zařídit. Když se ten projekt projednával, tak se zjistilo, že se musí projednávat tzv. Malá EIA, zjišťovací řízení, které trvá několik měsíců, musí se k němu zpracovat několik studií, posudků, že na té náplavce se vyskytují chránění živočichů a chráněné rostliny, když se to člověku nezdá, vidí tam spíš ten plevel a námety, tak skutečnost je taková, že tam žije ledňáček, chtějí tam nějaké chránění plazy, obojživelníci a prostě pokud se bude znovu projednávat územní řízení k jinému rozprojektu, nějakým změnám, tak opět ten projekt spadne do zjišťovacího řízení. Takže proto se domnívám, že je vhodné vycházet pokud možno z toho původního projektu, že v okamžiku, kdy požádáte dotčený orgán, tedy v tomto případě bude životní prostředí, nevím jestli v Černošicích, ale na EU se asi posuzuje to s krajem, tak abyste dostali závazné stanovisko, které bude souhlasné s tím, že ten projekt odpovídá tomu, co bylo projednáno před těmi 4-5 lety, tak těch změn tam pravděpodobně bude muset být minimum, jinak prostě znova se bude projednávat. Tak, jo, na to bych zareagoval a řekl bych, je to naším, myslím tím hrady, záměrem revitalizovat náplav. Je naším záměrem, to jsme to nepředkládali, realizovat to ještě v této výzvě, v této nejpěší. Těch změn skutečně, jak říkáte, bude muset být minimum, ale je naší potřebou to projednat. Protože naši zastupitelé říkají, já nevidím tady některé souvislosti. Jako vy jste říkali v předchozím bodě, tak stejně oni řekli, tento projekt nechť je podroben zkoumání s panem architektem Hofmanem, se dohodněme, co tam bude, co tam nebude, ale nejenom s architektem, ale i s vámi, protože i vaši zástupci by tam u toho měli být. Tak si řekneme a shodněme se na to. A jestliže budeme mít velkou míru shody, tak se shodneme rychle. Protože obě skupiny to chceme. A jestli tu míru nebudeme, tak to spadne do třetí výzvy, do páté, do sedmé. To se hlavně dá nic dělat. Ale já zase říkám, když se dívám do té kamery, že bych si přál, aby to bylo co nejdříve. Proto nebudu tomu dávat já osobně žádné přílišné komplikace, ale projednání. Proto, aby tyhle lidé, kteří nás zavázali, aby viděli, že tato položka, tyto kilometry asfaltu, podsypu a tak dále, jsou za tyto peníze. Takže a nejsme v rozporu, já s vámi souhlasím, malá EIA samozřejmě. V případě nevidím ani rozpor, proč byste to nemohli mít asi v návrhu úpravy města konkrétně? Doplňu nenávěk, budeme čekat, jo. Teď v tuto chvíli je otevřený ten návrh. Určitě ho sformulujeme. Myslím, že i když mám úsud dávně, vás jsem se... Určitě, já potom to já jenom, že když bych tady na tomhle zastupitelstvu se přijel taková hezká tradice děkovat za to, že se realizují nějaké nápady, tak já bych tedy rád poděkoval stávajícímu Libéhradu, že obrášil návrh nějakého staršího Libéhradu, on se to mění, je to pořád trošku něco, co člověk taky vyznává. A je mi, to věří, že je mi trošku líto toho... Myslíte tím, pardon, myslíš tím, myslíte na Libéhrad, co je tady? Starý Libéhrad to prostě stále je. Já si už mě čtyři, ale je to zase, jestli se nesmí. Nikdy je Libéhrad nebo pana Urbánka, teda pardon, že jim to té konfrontace, která tady na začátku nastala, protože jak už tady padlo, tak si, že si asi všichni celkem rozumíme. Což mi přivádí právě té otázce, že ten projekt je roku 2010, tuším, a od té doby, jak předpokládám, proběhly nějaké změny, ostatně byla i nějaká ta veřejná debata, která byla 14 dní určitý dne zpátky nějakou kolešní. A tak bych se rád zeptal, o čem tedy konkrétně v tomto usnesení hlasujeme. Jestli hlasujeme o tom projektu, který byl projednáván, v té podobě, jaké byl projednáván,
nebo o něm hlasujeme v nějaké podobě po vypracování připomínek. Já jsem žádné vypracované připomínky nedostal, se to vysvětlí, jak dostali připomínky. A o čem tedy hlasujeme, prosím? Tak, jestli žádné projednání nebylo možné předtím, nyní budeme hlasovat, o záměru, že zastupitelstvo města buď schvaluje nebo neschvaluje záměr revitalizace Rybčické náplavky. Co je záměr? Bude vycházet z původního projektu pana architekta Osmana, ale o tom, jestli některé sekce toho projektu tam budou nebo nebudou, anebo v jaké formě výjdou ven, o tom se dohodneme tak, jak je navrženo. Vy potřebujete náš souhlas dneska nebo v jakém horizontu a případně pokud ne, tak by přišlo logické, aby se nejdřív projednalo ten záměr, ta podoba a teprve potom té podobě, aby nastupitel souhlasilo. Tak jestli můžu reagovat, už to mě nabalil po druhé, tak já zkusím odpovědět, co by bylo z pohledu řízení projektu nejefektivnější. Je to asi otázka na nás. Tak, je to nejrelevantnější odpověď, kterou můžu dát. Z hlediska řízení projektu, asi odpovím mixem odpovědí, které už se tady vyskytly u stolu. Projekt existuje, už nějaký UERKO měl, takže si myslím, že by bylo jako poměrně snadné to UERKO v tady tom rozsahu obnovit. Z hlediska času je to pro nás samozřejmě nejjednodušší. Z pohledu financí, které jsme zmínili, realizačních toho projektu, tak tehdy vlastně byl udělaný nějaký odhad těch nákladů. Bylo řečeno, že se udělá výběrové řízení na dodavatele, tam se samozřejmě prostě vybere nejlepší, nejkvalitnější nabídka dodavatele, který samozřejmě bude mít co nejvyšší prostě motivaci dodat nejvyšší cenu a nejvyšší kvalitu, tam by se asi stanovili nějaký parametry, dál by se to asi říkala. Takže já bych se o tu cenu až tak nebála, že je třeba jakoby příliš drahá. Jo? Prostě tam je odhad rozpočtu, dle mého názoru je směrodatný do jisté míry, ale bude to vysoutěžený, takže nevidím důvod, proč by se to nemohlo realizovat na základě původního projektu. Abych ještě reagovala, my v zásadě stejně, pokud bychom chtěli stihnout první výzvu, tak nemůžeme dělat jakoby zásadní změny do toho projektu. Drobné ano, geometrické už ne, protože bychom to nestihli. V čase to znamená, že bychom museli třeba už v pondělí obdržet nějaké jakoby zadání na tu revizi toho projektu, abychom do 14 dnů s tím nepatrně ten projekt upravit. To by se ještě dalo stihnout a předpokládá to, že by potom ta první výzva, že by se nějak zvládlo. Vypadlo to tím toho 14.10. je potřeba podat žádost, teda tak správně. A to je teda registrační nebo plná žádost? To je plná žádost. To je plná žádost. A registrační žádost musíme podat do... Registrační žádost... Ne, tohle se jakoby... My jsme to ani neřekli, jako Pegeri znám zastupce teďka. A vlastně ten projekt z hlediska jako dotačního nelze uchopit jako jeden celek a říct, že prostě žádáme o kompletní revitalizaci náplavky. Abychom to mohli realizovat co nejefektivněji, co nejnižšíma jako prostředka města, je potřeba to rozdělit. Teďka vlastně ta výzva, co je teďka aktuální, je to 14.10, kde se zabývá je to program OPŽP životního prostředí, kde jde o revitalizaci té zeleně. To znamená trávníky, nějaké stromy, nějaký, jako, nevím, jestli tam je ten záměr třeba toho té důlky, prostě a případně nějaké jako sybané a nesprvněné cestičky, které by se daly realizovat jakoby první etapa. Následně potom musíme počkat, až vypíšou podmínky programu buď to z integrovaného regionálního operačního programu nebo z ministerstva pro místní rozvoj nebo státního fondu dopravní infrastruktury na ty cyklostezky, což jsou teda ty asfaltové komunikace, o kterých se tady bavíme.
vlastně, které jsou koncipované v tom projektu jako inline dráhy, hlavně pro vlastně inline mixity. Jo, následně ještě je možno to doplnit nějakým inventářem právě ještě z toho programu Ministerstva pro místní rozvoj. Můžu se jenom zeptat, nějaké časy na program, kdy je předpoklad, kdy budou vypsané ty další dotační tituly? Ty jsou typově vypsané koncem roku. Vždycky, když se schvaluje rozpočet, tak se jakoby státu, tak se vypisují ty dotační programy těch jednotlivých ministerstv, ze státních programů, plus ty evropské peníze z toho IROPu, tak tam už vlastně jsou schválené ty dokumenty a jenom se dopracovávají ty prováděcí výzvy a příručky pro žadatele, které by měly být do konce roku hotové. Paní Čelíčka, já, jestli mohu jeden dotaz tady na zástupce firmy a pak ještě taky konstatování. Jaké se u těch dotačních titulů, které máte v hledáčku, předpokládají svou účastí žadatelé procentně? Na ruku zeleně je to 60% dotace, to znamená 40% spolufinancování města. Na ty cyklostezky tam je to až do 85%. A to je vlastně jakoby hlavní penzum těch nákladů, no. Tak je ten mobiliář a tam to je taky myslím 80, ale to jsou jakoby stojány na kola nějaký informační systém, to znamená, že to bude třeba brát. Minimum to je celé rozpočtované části, děkuju. Já jsem tohleto předpokládala, protože takhle obdobně se ty dotační tituly pohybují těm aktuálním, nemám zatím takový přesný informace, takže pokud bych kolegyně a kolegy mohla upozornit, tak se samozřejmě vůbec nebavíme o nějaké částce teda těch milionů, kolik je celková cena, ale samozřejmě pro město a ještě v několika etapách by to byla částka, která by byla jenom nějakým procentem, řekněme 15-20% třeba z toho celkového předpokládaného objemu. To moc děkuji za to upřesnění, protože mnozí zastupitelů nebo i zadění města třeba nemají takové zkušenosti s nějakými většími dotačními projekty a třeba si to tak celé neuvědomí. Takže tady už je jedna část náročná, nebo jak moc by to nebo nebylo náročné pro město. Teď jste získali 1 500 000 za prodej pozemku, tak to už je málo ta spolučas, že už se třeba bychom tam blížili pro ten příští rok. Potom jenom takové zamyšlení z mé hlavy, tady kolegyně, kolegové, té vládnoucí skupinky asi mají spoustu nějakých důvodů, které nám zatím nezdělili, proč vlastně chtějí dát tento návrh a nechtějí navázat na něco, co tu bylo už uděláno. Na mě to potom dělá takový dojem a dělá to na mě v tomhletom složení zastupitelstva již delší dobu, že cokoliv bylo, nebo téměř vše, co to jaksi v minulosti někde rozpracováno, tak potom se na to vůbec nenavazuje. Prostě teď jsme tady my, plus ta čára, nic do čeho byly vloženy prostředky, energie, co bylo projednáno, čím občané souhlasili, nás dále nezajímá. Věřím, že v tomhletom projektu již nastane obrat, protože mockrát už to tak bylo, a že se na takovéhle věci dostupné vlastně pro všechny občany shodneme a že nebudeme tu záležitost někam posouvat zbytečně reálně. Takže to bylo určitě mít takový můj. Já si myslím, můžu, tak já myslím, že určitě můžu za sebe. I já chci navázat na ten předchozí projekt, který už byl nějakým způsobem vypracovaný, no, ale nechceme se teda nějakým způsobem jim nechat teďkom v tenhle okamžik úplně svázat na 100%. Určitě to není tak, že by jsem řekl, tak tady v konci něco vymyslel, zahodit do koše a jdeme něco úplně novýho. To myslím, že nikdo tady z nás takhle nemůže. No, v tom případě si můžu rychlou repliku na pana kolegu, tak by bylo asi vhodné ty dva návrhy usnesení nějak k sobě přiblížit, aby z toho návrhu usnesení, na kterém se věřím shodnem, bylo patrné, že to minulé, co bylo zpracováno, co stálo energii, prostředky, dokonce už to územní rozhodnutí, které propadlo, že to tedy se nedělá ta tlustá čára a že se to nezahazuje někam do všeho reálnou věřu. Já bych ráda ještě podotkla to, že ten projekt původní z toho roku 2010 byl spolufinancován z prostředku Středočeského kraje a to nemalou měrou. Myslím, že Středočeský kraj, jestli se nepletu, hradil 90%, město hradilo tenkrát 10. 300 tisíc.
300 000, tak se omlouvám, že jsem si to špatně pamatovala, ale ten projekt byl poměrně finančně náročný, jak to město teda, tak i ta dotace byla vysoká. Přijde mi teda škoda, aby ten projekt v té podobě, jak teďka vlastně můžeme nakládat, přišel vniveč. Proto stále opakuji, abychom se odpíchli od toho projektu tak, jak je. A případně nějaké drobné části upravili, tak aby to vyplývalo z těch připomínek, které teďka asi dostali od možná město, taky dostalo připomínky od občanů. A aby se došlo nějakému kompilátu, který prostě se posune dál. Abychom prostě si tady neříkali, my chceme teďka tohle, nám se to zdá drahý, tak to, co tam zaznělo na tom veřejném projednání, že asfalt je drahý a že by byl lepší MAP, protože MAP se teďka dá zaplatit dotace, tak potom se ztratí celý koncept toho záměru původního, protože záměr původní byl inlinová cesta, kde prostě děti můžou jezdit na kole, učit se jezdit, bude tam prostě klid, bude to stranu od normální dopravy a bude tam prostor, který do Soulvičicích nemáme. Takže bych byla ráda, abychom prostě se o tom bavili v této rovině. Tak bych měl reakci k tomu zpátky, ale v rámci časové soustřednosti. Jestli to teda chápu tak, tak my do toho 14.10., což je první datum, kdy musíme jako město podat nějakou zásadní žádost. Čili v nějakým extrémním případě, a ten prosazuje se jenom tam jako hypotetickou dostatnění otázku, jestliže budeme mít 13.10. zastupitelstvo, na kterém ten záměr schválíme, tak je to v zásadě v pohodě jako ten záměr. No pro tu žádnost tam. No, takhle, chápu, že bych to zpracovaná připravená rád, ale to vám nedodáme akorát razítko toho 13. Nemusí to být 13. Tam se, jde mi o to, že v tuhle chvíli, jak jsem předtím poznamenal, přesně nevíme, co schvalujeme. Vy jste říkala, že v pondělí musíte mít nejpozději připomínky. Tady se chcete zeptat, jestli tam nějaké připomínky rušily města. Ne, nemáme žádné připomínky. Jde mi o to, jestli je to časově hodné, že vy zapracujete připomínky a zastupitelstvo se potom sejde a ten projekt schválí. To záleží na procesu, který se jakoby interně, to já jako... Já se tam vás asi podle dotací, nebo jako s tím předním procesem na spolufinancování, my už si to potom nastavíme, jestli tohle postupně uvidíme. Pro vyřízení žádosti bychom měli ten projekt mít kompletně finalizovaný, nejdéle do 14 dnů, řekněme ode dneška. Ideálně a de facto i nejpozději. Jako projektovou dokumentaci. Včetně rozpočtu. Abychom mohli dát na projednání jako těm dotčeným orgánům. Týká se to ale hlavně té části projektu. Ta žádost, kterou vypracováváme teď, se týká převážně té části projektu, na kterou čerpáme vlastně dotace na zeleň, jo? Jasně, čili situace je taková, že vy v podstatě u nás potřebujete děkušet na to, co teprve vytvoříte ve 14 dní. To nevěří špatně, ale je potřeba, že to tak je. Tam jde o tom, já to jako externě také vnímám, že se vlastně tady chcete něco, co jako ani jedna strana nespochybně. My chceme vyjít z projektu pana Hofmana, aby byly dodrženy parametry pana Hofmana. Takže jako my... Já si myslím, že to je stojné, protože jestli teda můžu na základě té diskuze, která byla na kompletišti, tak tam bylo nějaké datum, do kterého jsem měl posílat připomínky, to na tom už uplynulo, já jsem ty připomínky poslal, já tady rozumím, že těch připomínkách nepřišlo, to jsem se teda svým pán urazil, jestli si ten projekt podle toho už upravil. To jsme se možná nerozuměli, to byly připomínky zastupitelstva, ale teď můžu i na to fórum. Abych to již upřesnil, bylo tam také řečeno, že veškeré odpovědi na připomínky budou zveřejněny na www a tak dále, tam jsou. Čili ten druhý den, ale oni chodili dál, ještě chodili další týden, takže postupně jak přicházeli, se zpracovali a neprodleně tam byli, ale pak byla stop termín, deadline, vlastně tam jsme řekli dost, aby oni je mohli zpracovat, jsou tam. Připomínky, jak já jsem před chvíli chápala, je, že připomínky k tomu, jak se ten projekt má upravit, to znamená objednávka vůči ateliéru, jak má ateliér zpracovat
zapracovat vlastně připomínky do existujícího projektu. Ty připomínky nemáme. Objednávka do ateliéru nepřišla. Jediné, co jsme zpracovávali, to jsou komentáře občanů, veřejnosti, asi všech, k tomu, jak vlastně ten záměr, eventuálně ještě, jak na něj nahlížet, nebo jak nahlížet na ten projekt, ještě třeba z jiných úhlů pohledu. Jo. Tak tyto náměty a připomínky a vůbec jako otázky k tomu projektu, tak ty jsme ano viděli. Ty jsem viděla já. Snažila jsem se zpracovat tu reakci na to tak, aby vlastně ten náhled byl koncepční, jo? Aby jsme se vlastně na ten projekt, protože se na něj budeme dívat novou optikou, tak aby jsme se na něj podívali koncepčně, jo? Jestli opravdu, jako, aby jsme se nezasekli na nějakých operativních jakoby, otázkách, jestli to budou dvě lavičky nebo tři pítka, ale aby jsme jakoby, pořád se dívali na to s tou optikou, která prostě realizuje něco pro lidi širší spektrum, pestrost jezdění na kolečkových družstvích a tak dále. Jo. Takže snažíme se, my jsme s tou nějaký koncepční balíček, a v případě, že se ten projekt bude revidovat, tak tyhle ty, tady ten balíček připomínek se pravděpodobně bude řešit. Hlásila se paní Hanna. Já jsem si jenom chtěla zeptat, vy jste se zmínila o tom, že do 14.10. nebo 14.10. podáme žádost na dotaci na zelení. Co to znamená? Tam jde o to, že z toho dotačního titulu na tu zelení můžeme čerpat vlastně všechno, kromě toho asfaltu vlastně. Takže prořezy stromů, nějakou novou výsadbu, nové trávníky, případně eventuálně pokud zapracujeme do toho projektu, bude nám to schváleno. A nějaké jako běžší cestičky neschodněné. Tohle to můžeme teďka vlastně dát do žádosti, která by měla být do 14.10. jako první etapu, jako druhá. Prosím, hradím město 61. No, v tom původním rozpočtu... Tady mám ten původní rozpočet. Tak jsou tady za 1 300 000 DPH. A to je logicky součástí té bez terénní úpravy. Jo, zemní práce jsou tady ještě za 1 252 000, což jsem to nějakou dvou revizí právě, které se tady valíme nějakým způsobem účastí. Tak, dotazy ukončené. Ano, děkuji. Já se ještě zeptám, jestli jste nějak řešili, aby nenazvala nějaká technická polize, typu upravíme zeleň. A v další etapě dostaneme dotaci na ty spevněné plochy, a aby se ta zeleň třeba nenarušila. Jestli je tam nějak zvažovaný už nějaký působy, aby nenarušila nějaké polize. To jsme zvažovali samozřejmě, pokud budeme žádat o zeleň, tak ji nesmíme udělat v plochách, kde chceme vyasfaltovat. Jako to znamená, že potřebujeme mít jako konceptně zpracovaný celý ten projekt a pak ho můžeme rozdělovat jakoby na ty fáze. No, ten projekt je vlastně v té fáze, kde je propadlé to územní řízení. Takže ale řeknu, typu plán organizace výstavby nebo něco takového to neobsahuje, kde by vlastně byly ty jednotlivé etapy. To jenom aby kolegů fakt asi jsme to nevěděli. Ten projekt je koncepčně jakoby zdravý na to, abychom ho rozdělili do těch fází a ty fáze de facto napasovat na ty dotační tituly a chronologicky tak, jak půjdou do sebe, ty části toho projektu realizovali a financovali. Jasně. A jakoby maximum rozsahu, které tam technicky vlastně bude do toho vložit, jestli tomu můžete říct. Tak, teď jsem vlastně hodně byl škola. Já teda budu mít takový jako komentář pro vložený dotazy. Tak domnívám se ve svých vlastních zkušeností, že
podávám-li žádost o dotaci, tak mám před sebou za prvý programovací období, který má nějakou dílku. Mám před sebou výzvu, ve které jsou stanovené nějaké podmínky. Ale domnívám se, že v té výzvě není napsáno, že ten projekt musí být dokončen do roka. No, jako je, ale ten rok je 2023. To jsem chtěla říct právě. Ne, to programovací období. Takže se domnívám, že ne, že by to bylo cílem hry, ale že se dá už ta první žádost nastavit tak, že tam bude nějaká vůle, aby ta realizace projektu zeleně se ne, v uvozovkách nemlátila s tím, že tam potom budou jezdit ty buldozery a budou tam dělat ty cesty. Pakliže byste žádali o dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury, to jsou žádosti, které se cyklicky opakují, dokonce jsou dvoukolový každý rok. Nevím, jestli jste prověřovali, jestli se to jako dá, tenhle ten projekt do toho dát, ale prostě v každém případě vím, že dvakrát do roka se cyklostezky na Sosodepí opakují. Poměrně štědrá dotace. Takže se domnívám, že se nemusíme skutečně obávat toho, že vysadíme stromy, uděláme keře a poté nám to rozjezdí náklady, to prostě není cílem hry. Je to o tom, že ten projekt, což má za úkol tady paní Vedrana, se rozfázuje tak, aby se to prolnulo a výsledkem byla hotová náplavka, které budou jak zpevněné cesty, tak nějaké cestičky, tak parkovýho typu a budou tam prostě nějaké doplňky, které prostě budeme chtít, bude tam třeba VOčko nebo veřejné osvětlení, budou tam nějaký modeliář, bude tam možná část nějakého dětského hřiště. Ale nestavějme to do té pozice, že není možnost naplánovat už tu prvotní žádost tak, když by se podávala teďka toho 14.10. Že by ta etapizace nebyla nastavená tak, aby ten projekt byl v pohodě realizovatelný. Myslím si, že to není ani v nějakých hodnotících kritériích té žádosti to, že by to ubíralo na kvalitě toho projektu. Naopak se domnívám, pokud se tam předloží kompletní projekt, byť se z něj bude hradit dotace jenom část, tak je to ukázka promyšlené práce a toho, že prostě máme něco připraveného jako celé a chceme to po částech realizovat. Jo, tak jenom mě podle mě začínou ten celek se hraje mnohem jakoby řekně serióznější roli u toho posuzování žádosti, než když by se to dělalo nějak tak jako po kouskách nebo operativně. Se ještě omlouvám, teda skáču do řeči, ale domnívám se, že je i ta vůle, že pokud bychom měli v té etapě něco nastaveno, že už teda realizace má začít, tak vždycky se dá požádat speciálně teda operační program životní prostředí nebo SPŽP o změnu, která se týká jenom termínu, pokud se to netýká nějakého rozsahu, který je vázan na rozpočet, tak termínová změna je změna relativně malicherná a myslím si, že fond s tím nemá problém, pokud ta žádost je dostatečně kvalitně ohodnocena. To jenom můžu potvrdit, jako měl jsem třeba projekt, který žádal dotaci v roce 2008 a projekt realizoval v roce 2013. Musíte vejít do toho programovacího období. Kolega Henkeš, asi? No, já jsem v podstatě se poměrně chtěl zmínit o tom, co říká paní Polešková a tomu ještě doplnit teda další věc, a sice, že jsem psal připomínku, mimochodem těším se, až vyjedu na novou inlineovou dráhu, jako onlineista, ale bylo tam právě to, že jsem psal připomínku a bylo tam i několik dalších kolegů, kteří jezdí, že jak tam jsou ty myšlené jakoby kruhy, takže by tam nemusely být plně ty kruhy, ale mohlo by to být jinak. Takže to není drobná úprava projektu. A myslím si, že pokud by se měl překládat komplexně a na to by měla navazovat ta zeleň a dělalo by se nejdřív ta zeleň, tak by došlo k kolizi s tím návrhem toho projektu, potom třeba po změněné podobě a my bychom nedodrželi ten projekt té zeleně a vyjeli by tam ty buldozery na tu dráhu. Ale že to předložíme komplexně, v této podobě, v tomhle znění. Ale my jsme ještě ty vlastně návrhy té veřejnosti nedošli vlastně k tomu nějakému koncenzu. Nevíme, co schvalujeme. Já si myslím, že to je škoda mě to v této fázi urychlit. Protože já se na to těším, že to bude, ale aby jsme zbytečně nevyhazovali peníze. Když to tam leželo 7 let, tak jestli to bude o půl roku později. No, ale jestli to bude právě o půl roku později, tak je to. Ale od začátku bylo jasně řečeno, že pak, že to chceme, tak rychle. Tak to musí být minimálními zásady. Dobře, protože už teď tady mluvíme o tom, že se nám nelíbí oba kruhy a
Ne zásadní změnu, ale jako úpravu projektu dle možností, jak se poradíme třeba s architektem, protože my nejsme architekti. My máme jenom návrh, jakoby, já nevím, sportovci, třeba maminky přijdou s něčím. A to je právě to, co jsme tady navrhovali, aby došlo vlastně, já nevím, ke střetu těch názorů a z toho vyšlo něco konceptně opravdu jako dobrýho a smysluplného. Ono jako koncepčně a smysluplně to už podle mě jakoby opravdu takhle bylo předtím zpracovaný, jo? Myslím, jako, nebylo to připomínkama sportovní veřejnosti a těch lidí, kteří by se tam chtěli rekreovat a sportovat a tak dále, mohli by se k tomu vyjádřit, jo? Takže oni se k tomu vyjádřili a na základě toho my bychom k tomu tak měli přistupovat. Jo. A ty požadavky jako jurnalista jste neměl. Neměl. No, protože mezi tím jsem jezdil na nějakých dráhách, kde jsem zjistil, že to je třeba něco lepší, něco horší. Dobře, tak jestli chcete riskovat, že byste se hlasili. Já bych se zeptala na konkrétní nějaké věci. Pro to podání té žádosti je potřeba mít vydaný územní rozhodnutí. Takže by mělo být, pokud chceme projekt přepracovat, já bych to ráda nějak posunula dál. Tady jde o to, jestli teda my schválíme nějaké zadání, které bude obnášet to, že budeme mít projektovou dokumentaci tak, aby se nechalo zpracovat nové územní rozhodnutí, případně změna teda vlastně nové zjišťovací řízení. Takže potom už vlastně nemluvíme o říjnu, ale mluvíme třeba o začátku realizace za rok a půl nejdřív. Ano, to jsme tak nějak předpokládali, že to by mohl být potom ten plán B, že bychom se dostali až nějak, že ta realizace by se mohla tak rýsovat koncem roku 2017. Dobře, zeptám se rady města, jakou má tady představu, jestli chce dneska zadat to, že se bude, že budeme směřovat k dotační výzvě 14.10. anebo jestli ten návrh usnesení směřuje k tomu, že dáme někomu, nevím komu, zpracovateli projektové dokumentace, připomínky k tomu, aby přepracoval projektovou dokumentaci, následně se zažádalo o vydání územního rozhodnutí a dále pokračoval dotační činnosti. Bylo tady na začátku konstatováno, že jsou tady dva návrhy. Jeden, tak předložit, aby zastupitelstvo vydalo souhlas s revitalizací nápadky, tak jak byla předložena v roce 2010 a příslušné výjimko, což by umožnilo, aby naprosto bez komplikací se tato záležitost spustila do daného termínu 14.10. nebo byl ten termín tak. A to je první. Druhá věc, která říká, že zastupitelstvo města schvaluje záměr revitalizace Lipčické nápadky. Tak. Naší jaksi záměrem rady je maximálně využít stávající projekt Patrika Hochmana, inženýra Patrika Hochmana, provést změny, na kterých se dohodneme. A řekněte nám to taky, pane Nehasilé. Já nevím, jestli to jsme dohodli. Takže využít maximálně záměru projektu Patrika Hochmana. S tím, že budeme směřovat k termínu 14.10. Ale pokud se ukáže, že to je naprosto nereální téma, že to čas, že to prostě nemůžeme stihnout, že to nemůžeme stihnout ani s úherkem, tak rada města konstatovala dále, že dá přednost tomu, aby se tento projekt naprosto zprůhlednil, tak, jak oni si přejí, zastupitelé za nás tedy, tak, jak si přejí, aby bylo jasné, že tyto věci tam chceme za tyto peníze. Takže moje odpověď zní, pokud by se podařilo najít rychle, my se prostě o to pokusíme, najít rychle ten čas, že opravíme nebo doplníme stávající projekt o menší změny, tak je to zcela reálné. Ale pokud bychom začali jaksi provádět zásadní změny, tak to je absolutně nereálné. My jsme chtěli menší změny.
Můžeme teda, že jsme jsem známa přijela Pavla z ateliéru Hoffman, dneska vlastně Patrika, tak se jí možná můžeme doptat, když už je tady, co jsou vlastně parametry malých změn a co jsou parametry velkých změn, aby jsme věděli, co vlastně by nás jako čekalo ve variantě A i B. Jasně, tak já bych to nějak krásně jako shrnula. Pokud se bavíme o variantě A, které budeme říkat malé změny, tak to znamená třeba bavit se znovu o povrchu těch jednotlivých komunikací. Bavit se o množství a intenzitě zeleně, o typu zeleně. Pokud se bavíme o variantě B, tak to už je třeba úplná změna koncepce, změna geometrie toho celého návrhu. Změna vypuštění případně některých těch kruhů nebo změna tvaru toho oválu. To potom zpracovat trvá, dejme tomu, ten projekt trvá měsíc, měsíc a půl, protože se dál konzultuje třeba s dopravním inženýrem, konzultuje se zase s zahradním architektem. Takhle bych to asi schrnula, že pokud se budeme držet těch malých změn, tak my jsme schopni tu dokumentaci upravit, dejme tomu, do 14 dní. Potřebujeme k tomu nějaké jasně koncipované zadání od vás. Pokud se budeme bavit o těch větších změnách, tak myslím, že na to budou potřeba třeba do dvou měsíců. Nicméně v tom nepočítáte změnu, nebo respektive nové do tohohle času, který jsem tady řekla, do 14 dní nebo dva měsíce, do toho nepočítáme jakoby projednání. A pokud by byly velké změny, tak je potřeba změna u ERKA. Takže to jsme v horizontu měsíc a půl drobné změny, anebo rok a půl větší změny a nová žádost o vydání územního rozhodnutí. Případně možná zjišťovací řízení, možná ne. Ale to záleží na úřadu. Čili rozumím, proto mě to ukáže. Případně malý změn, který nemáme přesně specifikovány, se můžeme do termínu trefit. Ještě bych k tomu řekla, můžeme se do termínu trefit. Ale zase bude záležet třeba o tom, jestli dotčené orgány, státní správy, třeba životní prostředí, k tomu budeme nějaké výhrady, pak to dejme tomu, budeme muset přepracovat. Je, jakoby, nechci tady slíbit, že ten termín toho 14.10. za každou cenu dodržíme. Můžeme pro to udělat maximum. Já jsem se chtěla zeptat na to, nám jde taky o tu cenu, že? Že se nám zdá, že 17-16 se ještě nesoutěžilo. To je jenom o rozpočtu. Tak moje otázka zní, jestli drobné změny, jak tady slečna specifikovala, jestli by výrazně snížily tu cenu. Jestli to vůbec má smysl. Já myslím, že hlavní moment snížení té ceny je vlastně to výběrové řízení. Jo, tam se můžeme dostat na trošku jinou, jakoby, tam se můžeme dostat na jinou cenu. Ale já si myslím, že ten rozpočet jakoby v tuhle chvíli tam je jako nějaký odhad. Ale po vysoutěžení bych jakoby asi se bavila o tom, zda je to jakoby příliš nebo málo za to, co vlastně celý ty koncepty jako dostaneme na ty náklady. Já nezlobte se na mě, ale tady se od zastupitelů, aby zvedli ruku pro projekt, o kterém teď jste řekla, že vlastně nevíte, kolik bude stát, jinými slovy, jo, jste to řekla. Asi 17 milionů, ale že můžeme vysoutěžit méně, je to tak. Já bych to přeci nemůžete na zastupitelstvu pokládat takovou žádost, aby jsme zvedli ruku pro 17 milionů, možná méně. Ne, to jste krutá, nejste. Já jsem tady proto, abych tu částku snížila jako ale minimálně na polovinu, jo, anebo na 20%. Protože to tady padlo. Pojďme požádat tedy architekta, aby nám vědoval svůj drahocenný čas, aby jsme nehovořili dneska o malých nebo velkých změnách. Aby nás navštívil. A tady nechci všichni určit svého zástupce, nebo přijďme všichni a řekněme své představy a udělejme to v pátek nebo v pondělí.
aby jsme to stihli, protože já souhlasím, aby se to udělalo rychle, ale prostě nemůžu zvednout ruku, když není rozpočet, ani když nemáte rozpočet, to lidi... Ale pane Urbánku, tak to je ten rozpočet na ten projekt, samozřejmě existuje. A to, 17 že projektant vám se to líbí. Můžete nějak dovolit. To, že projektant zpracuje srovnávací rozpočet, který je podkladem pro žádost o dotaci, je naprosto standardní postup. Teprve poté se udělá soutěž, tak jak se to asi dělá v rámci jako běžně zpracovávaných projektech. A teprve poté se ta cena upřesní. Nicméně musíte mít na začátku nějaký srovnávací rozpočet od projektanta a ten zpracovaný je, na ten původní projekt zpracovaný je. Já ještě to doplním. O čem se bavím? Už jsem to dneska jednou říkal. Asi tak kilometr a něco komunikace, široké 3 metry, lehké komunikace. To my jsme udělali pro tu komunikaci na horu na Sahadu, jsme udělali, já nevím, za 2 200 000. Pak jsme udělali zeleň, tady jsme udělali ve všech, jsme udělali zeleň, stála 4 miliony. Bylo to spousta zeleň, bylo to několik set stromů, že jo, několik desítek keřů, tohle se pak nakonec to vyšlo levně, že jo. Takže kdybychom udělali zeleň, jak vy říkáte, za 2 miliony, a potom nějaký ještě další mobiliář, já se nemůžu dostat na 17 milionů. Nemůžu se dostat, tak mi to vysvětlí pan Brežina. Sokol a pan Brežina. Kilometr komunikace za 17 milionů, prostě, to mi to jde hlava kolem. Já bych se vrátila... To, pak to bych to rád slyšel od toho pana inženýra Hofmana. Se to tak musí být. Ale pro mě jedna z listé hlavou ukazatelů. Z technicko-hospodářských ukazatelů od Rusu. Asi já za pana. Tak to jsou úplně uniklé. Takže asi by na to, promiňte, že bych odpověděl pan Eger, já už na to nevím. Nemám v ruce ten rozpočet. Takže já vám tady můžu říct jednotkové ceny, třeba tady asfaltový beton obnazený za 180 Kč na to čtvereční. Asfaltový beton jednom z jednozrný 188 Kč na to čtvereční. Nevím, jestli jakoby, chcete jako položkově to, nebo jestli to... Podívejte se, Vladimír řekl svůj názor, že jako další se bude hlásit Penček, to která má taky názor. Ne, názor, já bych ten máma musela připokojit, protože chtěla se to, my se tady nějak točíme v kruhu, tady určitá skupina zastupitelů se snaží to někam pravděpodobně odsunout. Nevím, jestli ten projekt jste neviděli nikdy a jenom vám ho přečítá pan inženýr. Já se domnívám, že město v roce 2010 ho získalo a že ho tady určitě někde musíte mít, možná i ve více vyhotovení k dispozici. Takže vám jako dlouhodobému vedení města je to jistě známo. Druhá věc je částka 17 milionů. Před chvilkou, abych to neříkala sama, protože by to bylo zpochybňováno jako většina mých vyjádření, tak proto jsem se zeptala pana projektanta, aby nám sdělil spoluúčast. Dá se říci, že z těch 17 milionů ta spoluúčast může přijít průměrně na 20 až 30% té rozpočtované částky. Takže tam, Haníčko, prosím, že ještě bylo, že gro těch stavebních záležitostí by bylo ze SFDI a tam je okolo 85% dotace a zbytek spoluúčast. Takže potom v té váze, v tom poměru, já to ještě zhoršuju, vypadá to zhruba na tohleto procento. Takže abychom se, vy určitě jako zkušení lidé z dotace, víte, o co se jedná, abychom se bavili o reálné částce. Bavíme se o reálné částce, řekněme 4 nebo 5 milionů rozložených do několika let. Samozřejmě, když v tu chvíli město nebude mít na účtě, nevím, jaké jsou podmínky a musí se spolufinancovat předem, tak to jsou věci, které běžně města umí a realizují. To je jiná věc, určitě vám to jako vedení města známo, ale prosím pěkně, nezavádějme tu tematiku někam úplně jinam. Na mě to teď dělá dojem, za každou cenu to řešení někam odsunout do velmi vzdálené budoucnosti. Tak pan Eger. Protože ještě jenom máme zpracování projekt v úrovni územního rozhodnutí, což jakoby ještě není úplně přesný podklad pro stanovení přesného rozpočtu. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že i ty dotační tituly sledují ekonomickou efektivitu těch jakoby staveb a těch akcí, kolik jsou drahé. Samozřejmě pokud vyjde metr toho
té komunikace neuměrně drahý, tak ani ten dotační titul to neschválí. To znamená, naším záměrem je teď asi tady dohodnout na tom, že je potřeba drobné změny v tom projektu, tak že třeba se sníží kufr té vozovky, udělá se jiný povrch, jiná skladba té vozovky, tak aby se zlevnila, udělá se třeba uší, nebo já nevím. Jo, což jsou jakoby teďka ty věci, které je potřeba jakoby řešit a které asi nevyřešíme tady. A jakoby naší maximální snahou i proto, aby jsme získali tu dotaci, je to ten projekt maximálně zlevnit tak, aby dostal co nejvíce bodů v tom hodnocení. Jakoby to je asi za mě. Můžu se ještě na něco Jak tam zahrnout ten skatepark, ten přenosný, který nám ty skejťáci v Nakuba ještě úplně rozstápali, že není dobrý a tak? Není, tam je místo toho vložený mobiliár, myslím. Ne, tam je právě místo toho, si myslím, že se počítá s mobiliářem. Jo, v nějakém rozsahu, jakoby přibližným. No, protože on Patrik, vlastně ten skatepark po tom projednání, že vlastně jakoby by byl k ničemu v té podobě, jaký byl rozpočítán, tak se vlastně jakoby v tom rozpočtu počítá spíš mobiliářem. Takže už jste to upravili potom mobiliářem? Neupravili jsme to fyzicky, ale v zásadě na základě otázek, co přišly, tak jsme se o tom bavili a říkali jsme si, že prostě v zásadě ten skýtar by se odšel, dal by jsme tam mobiliář, infosystém a tady ty věci, které byly poptány. Zhruba bavíme se o rozpočtu, který se vlastně dělá na základě nějakých... Jak se dělají takovýhle rozpočty, Pavlo, prosím? To se dělá na základě tabulkových cen. To znamená, že tam se dávají dvě soutěžené položky na základě nějakých jako... tabulek, pak když se ten projekt soutěží, tak se ty ceny většinou zlevní třeba minimálně o všechny. Takže to nejsou úplně jako průměrný, jsou to nějaký standardní, spíš srebrnou. Já bych stále vidím pana Menšíka, potom Jiřího a potom paní Děru. Úplně zajímavost nechám, protože tady mluvíte malé změny, velké změny. Tady byla přece na koupališti veřejná debata, kde byl představený nějaký projekt. Byl nějaký termín, který měl dát kdokoliv, připomínky nebo návrhy na úpravu. Přímě řečeno jsem čekal, že tady bude ten projekt teda upravený podle těch změn, které akceptovaní byly a nebyly, a bude se diskutovat, tady to je změna už velká, stálo by to moc, chceme to nebo ne. Ale jakoby, na co ta veřejná debata byla, když se tady vůbec nikdo nezabýval teda těma připomínkama a tím projektem vlastně, tak to jako upřímně řečeno, to jste si z nás dělali srandu a bylo to úplně zbytečné někam chodit, protože se to celý hodíme do koše. Pane Menšíku, není to tak. Je to tak, že na stavebním úřadě musím odpovědět, že hned vlastně počítám s tebou. Projekt byl odsouhlasen, padl. Nyní my žádáme schválení záměru, nebo jiní žádají schválení jiného záměru v té, jak si se stavě, co to předložit. A my jsme samozřejmě neměli jiný materiál, než ten, který leží na stavebním úřadě od pana Patrika Hofmana. Ta záležitost samozřejmě legislativně chce schválit. Nebyla schválena v té době, ale mezi tím probíhaly diskuze. Pan Patrik Hofman to dělal na 14 dní zimu na dovolenou, řekl, že tady nebude, proto jste tady vy. Jo, takže nemohu nic převalovat, jo, došly nám nějaké nabídky, teda odpovědi, vaše dotazy a vaše odpovědi, a nyní se bavíme o tom, jestli bude nebo nebude schválen dále, ale ještě to jsem zapomněl, důležité bylo, že Rada města, celá naše zastupitelská světa, prostě konstatovala, že má tyto nějaké tady zazněly připomínky. Takže když já osobně jsem byl pro to, a to kvůli si na nic nehrajeme, nechci tady něco říkat, aby jsme zrealizovali původní návrh tak, jak leží tam, jak je, tak prostě jsem konstatoval, ne, já nemůžu, protože ve poměru 8:1 páni zastupitelé měli oprávněné pochybnosti a dotazy. Takže já jsem konstatoval, že jak si souhlasím a pokračuji v tom, aby jsme eventuálně, pokud to půjde, dneska se rozhodli, že tento záměr schválíme nebo neschválíme. Promiň. Já bych jenom chtěl takové konstatování vůči některým členům rady a tak dále. Ohledně toho, že sice nerozumí těm připomínkám, ohledně rozpočtu, který je poměrně jasný,
tak jsem rád, že aspoň někteří členové rady asi tak chápu, jaké pocity z toho měla nějaká zastupitelstva, když se tady handloval o cenu kulturního domu, který jsme nakonec smůžně nekoupili, tudíž máme nějaké finanční prostředky, které můžeme použít na lepší projekty, zejména na revitalizaci náplatky. Můj problém, který s tím mám v tuhle chvíli, je, že nevím, o čem budeme hlasovat, protože jak chápu tady jeden projekt, který by, o kterém o čem budeme hlasovat, tom stela původně, tak je tady další, který připadá rada, který v tuhle chvíli příliš neexistuje. A ještě tam nejsme, já jsem řekl, že je naprosto vstřícně otevřený, aby respektoval to, co vidí z této debaty. Takže bude obohacet určitě. Já sám osobně mám několik věd, které obohatí o konkrétní konstatování. Ale je teď, aby nelimitoval naše jednání a aby jsme náplavku schválili, tak je zcela obecný a budou další doplnění. Já to nebudu navrhovat, ale dávám členům, zejména členům tady vážení, jestli by nestalo to tohle zastupitelstvo ne ukončit, ale projednávání toho budu ukončit a souhlas další zastupitelstvo za 14 dní, najmu toto centrum přerušit, posunu to nakonec. Tak, aby jsme to nemuseli zvládat, aby to bylo soustředěno za týden, až bude relativně jasné, že bude vypracovaná ta finální podoba toho projektu. Jenom říkám, že to nenavrhuju, jenom vám to chci dát ke schválení. A teď bych měl teda jenom konkrétní dotaz, rozpočet máme, jestli ho nějakým způsobem projednával finanční výbor, respektive jestli už rada města uvažovala nad tím, jakým způsobem se to bude financovat. Předpokládám totiž, že jak tady správně padlo, tak je tam nějaké, děkuju za odpověď, šlo by o to, že je to nějaké spolufinancování odpočet odplatit dopředu, když jestli máme ten projekt, finanční nástroj, jakým způsobem to bude platit dopředu. Tak když jde nějaký projekt. Jiří, nejdřív se musí něco rozhodnout a schválit. A pak se může o tom jednat o nějakých penězích pro vole. Přeci to nejde dělat opačně, ne? Ještě jsme, já vás přivedu z reality, prostě nás dneska poprvé, po 5 letech, znova jednáme o revitalizaci náplatka. Poprvé. Nemůžeme počítat tu veřejnou diskuzi. Ano, to je správně. Tam shromažďujeme názory, ale jednáme o tom poprvé po 5 letech. Takže, a vy chcete tady schválit o zastupitelí projekt, který máte ta vady, třeba ty posloupnosti, návaznosti, nejasnosti za 17 milionů zatím. A divíte se tomu. A ptáte se, jestli rada souhlasila peníze. No, proč? Protože jste měli na program jednání zastupitelstva a tudíž předpokládám, že ten projekt je připravený tak, aby zastupitelstvo schválilo. Takhle, ten projekt předpokládal ano, tam je schválené, že se v tom ty věci pojede. Ale vůbec se neví, jakou tvář bude mít přece. Ale tady jsme ve shodě, měli jenom o to, aby jsme měli tu tvář, o které hlasujeme. No my to tam je. My chceme náplatku. A jako? No to se chceme dohodnout teď. Je to otevřený, hele. Pojďme se sejít v pátek nebo v pondělí a řekněme, jakou náplatku chceme. A na to nebudeme podat. To přišlo tak, takhle to je dneska. Ale to nejde. Proč to nejde? No, protože nevíme, jakou chceme. To víte vy, ale my to nevíme. Aby jsme se o tom mluvili normálně. Ano. Kde? A to by tam říkal. Ne, tam polovina lidí nebylo. Tam bylo víc veřejnosti než zastupitelů. Je potřeba i zastupitelé rozhodovali. Ty z toho děláte prostě lidové hlasování. To není lidové hlasování. Mě jenom zajímá, že jsou ty připomínky, které byly na tom popolišti a budu rád, když se o tom povídáme jako zastupitelstvo, třeba v tom příštím týdnu, když to přerušíme. Já si to souhlasím. Já se to samý. Zvyklo se to hodně jinak. Já jsem říkal, pojďme se sejít v pátek nebo v pondělí. Ať to stihneme ty termíny. Neposloucháš. Myslím, že se vás opravdu nehasil, protože říká, že to Já bych chtěl jenom, mě právě překvapuje opravdu, že k tomu finanční výbor jako, nebo investiční komise nemají vůbec nic, protože já nevím, my třeba doma v Panelbánku to děláme tak, že to neděláme tak, že nejdřív si koupíme auto a pak řešíme, nebo podepíšeme smlouvu a pak řešíme, kde na té vezmeme. Je to moc dobře, ale tak nejdřív se jako se ženou poradíme, jestli na to máme, jestli si to můžeme dovolit a jestli můžeme uvažovat o tom, že bychom vybírali, pardon, že, no ano, a jestli, ale... Jak to, že to nevíme? Tak, víme, jestli to byly 17 nebo 6, protože obě varianty tady padly. Já musím potom odpovědět panu Nehasilovi. Pane Nehasilovi, jednak to v tom usnesení je, že se o tom budou bavit ty příslušné orgány. To tam je. To tam je napsané. A za další, nemůžeme tímto
po investiční komisi a výboru jim předkládat nějaký úkol, který zatím nebyl schválen. Vladimír to říkal. Tak v tom případě ještě jeden dotaz. Není takový úkol, bude takový. Ještě jeden dotaz, jak to říct, když se hlasovalo o koupi kulturáku, že finanční výbor dával doporučení, jestli je ta koupě rozumná nebo ne. Kdo jim to padal? Někde to funguje a někde to nefunguje. Ano, tam byl záměr koupě kulturního domu. A finanční výbor, dával doporučující stanovisko. Podívejte, pane Nehasile, odpovím vám zcela konkrétně, když jste teda zatáhl tu problematiku na kulturu. Tam jsme měli jasnou finanční nabídku 12 milionů, která klesla na 11,4. My jsme se bavili o konkrétních penězech. Ano. V tuto chvíli řada těch zastupitelů za naši koalici říkala, my nechceme takovýhle záměr, kde nevidíme opodstatněnost 16, dokonce když jsme se bavili o 17, ale 16. Jo. My to chceme zprůhlednit. V tuhle chvíli, některá řekli, vznikne úkol, prověříme to a tady píšeme, projednáme to v investiční komisi a ve výboru. Takže zatím nechceme nic jiného, než aby nám zastupitelstvo povolilo realizaci projektu Plavka, nikoli v nedohledu, jak jste říkala, v nesmírné budoucnosti, ale jak jsem řekl kolikrát, reálné blízkosti. O to nám jde. Není to za 10 let, ale třeba, aby tato záležitost byla projednána co nejrychleji. To pojďte prosím posunout dál. Pojďme to dál, prosím. Paní inženýrko, promiňte. Já mám ten posun, protože tady A napřed mám jenom jeden malý dotaz. Zeptám se teda pánů z vedení města, vám ten projekt není známý, ten, co tady máte na radnici od roku 2010, jenom jestli jste se s ním seznámili nebo ne, a pak už budete návrh. Já jsem se s ním seznámil. A vzhledem k tomu, že od té doby, co se projekt připravoval, předešní projekt, uplynulo vlastně 7 let, tak si myslím, že skutečně 7 let je důvod tomu, aby se na to zase nynější zastupitelé, kteří tady nebyli, znova podívali. Myslíte, že to je, že to není rozumný? 7 let starý projekt. Vy jste stavařka, tady je stavařka, tady je spousta tovařů. 7 let starý projekt, když bude vezlo 17 milionů. A nelíbí se mi váš přístup, paní Žilí, protože jak řeknete, když zaplatíme jenom 20%, to nejsou peníze, to ostatní, to jsou státní prachy. To jsou pořád peníze a musíme s nima šetřit, ať jsou čehokoliv, ať jsou některé kvůli otázky, je potřeba s nimi šetřit. Ježí, prosím tě, dáme slovo panu ředitelovi. Jenom tu dostáří, že budete odpovědět na vaši otázku. Dáme. Já jsem dělala to dvoj a pan Kovář, který tady zkusí, tak s tím souhlasil. Pan inženýr do toho vstoupil, teď víte na mě rozčilo, já se na to zvykla, to bych chtěla. Teď už nebude tak unavený, tak to bude super, tak bude si pokračovat. Takže to děkuju za tohleto oživení a já k tomu mám návrh, protože ta debata by se vedla do nekonečna, vy máte toto stanovisko, budete si hledat desítky důvodů, proč to tak má být a proč nemá. Já bych si dovolila, že to teďka jenom rámcově, až skončí diskuse, já to do té doby trochu upřesním, doplnit, že zastupitelstvo uloží samo sobě, že se sejde v termínu nejpozději do, ten termín si tady řekneme, na pracovním jednání, čili to nebude žádné takové to svolávání nic, ale sejdeme se všichni a nejenom vybraní zástupci a tam si ty věci vydiskutujeme. To bude první věc, že bych vás poprosila, abyste mi vy do toho mého návrhu dali nějaký reálný termín s tím, že to jednání svolá pan starosta v případě jeho dovolené nebo jakékoliv nepřítomnosti, ten, kdo ho bude zastupovat. Ti jsme totiž taky dřív měli problém, jestli to nesvolají, tak to není, takže bychom tam dali toto konkrétního a že to svolání bude ve lhůtě 10 dní, nebo řekněte si třeba méně, ale nějakou konkrétní lhůtu před termínem. Aby se nestalo, tak jak jsou svolávány některé orgány města, že je to třeba den předem a podobně, to je potom velice problematické, aby se mohli všichni lidé toho účastnit. Takže toto bude, až pan starosta vyhlásí závěr diskuse, tak to bude mluvit návrh usnesení. Ale bylo by dobré teda říct, jestli je možné do té doby zpracovat ty návrhy veřejnosti, aby jsme věděli, o čem se vůbec budeme bavit. Předpokládám, že máte, že si můžete. Na to můžu Tomáš ještě Tomáš, prosím.
Ne, ale vy jako vedení města, jestli je máte. Já nejsem vedení. No to je jedno, tak jako jste ta vedení schůze řeknu Tomášovi, ale i Jiřímu, protože to zasnělo, tyhle dotazy jsou velmi podobné, že tak, jak jsme se dohodli, a jak bylo zveřejněno zkrátka města, ty termíny byly dotazy nabrány, zodpovězeny, vytištěny jsem tam PDF-ku, jo, a my je vytiskneme a dohodu ten termín my rozešleme. Ty tam jsou, že tam bylo řečeno, že jsme se shodli s něčem. Ty tam jsou, že to je akorát si je řečeno. Vím, že toho máš moc. Teď chtěl, aby je zapracoval rovnou jako projekt. Ale jsme mohli vyjádřit, jakým způsobem... Budou tady zastupitelé, ale to jsou dotazy, mě to nevadí, že jsou veřejnosti zastupitelé. Jsou to nějaká, je to nějaká suma dotazů. A budou tady leže, budou samozřejmě vy je máte. A taky u toho je napsáno, jestli je to reálné k tomu dotazu. Když tam někdo položil, třeba bych navrhoval něco jiného, tak pan architekt odpověděl, že by to tak šlo a tak nešlo. My jsme z těch dotazů zpracovali vstupní materiál, který je vlastně reakcí na okruhy těch témat, která se objevovala a opakovala z různých stran. Jo, my jsme se snažili to koncepčně nějak uskupit, aby se o tom dalo diskutovat, o těch tématech, a aby na základě toho vzniklo zadání. To je objednávka pro ateliér, který by eventuálně jako reakci na tu objednávku ten projekt přepracoval. To přepracování projektu pak, že bude v míře větší nebo menší, o který jsme se bavili, bude stát také nějaké prostředky a nějakým způsobem ovlivní ten další proces jakoby žádosti. Ovlivní to zkrátka nějakým způsobem ty dotační, žádosti dotační titul. Tak já musím teď, protože zase jsem vázal usnesením nás, se vás chci zeptat, že zdali v zásadě, chcete se o tom na 5 minut bavit, nebo jestli přijmeme, jestli vám nevadí přijmout nějaký kompromisní návrh. Chcete se o tom bavit, potom bych přerušil na 2 minuty jednání. Vy mi o to řeknete svůj názor, protože já jsem se od vás dostal určité pokyny. Jo? Chcete přerušit na 2-3 minutky jednání? Dobře, dovolil bych si požádat o přerušení na 3 minuty. Jo? Je to nový návrh. Takže my jsme se sešli na krátkou pohled a souhlasíme s tím, aby byl předložen, nebo dohodli jsme se, že budeme hlasovat pro přijetí dalšího návrhu, a to je z vašeho. Jo, takže je tady máme k dispozici jeden návrh, jeden protinávrh. Návrh je váš, náš je protinávrh. A vy máte druhý protinávrh, paní ředitelko. Můžu. Tak já ho přečtu. Kdybyste... A ho dám v písemné formě. Ano, takže já ale nechám hlasovat tak, jak byly předloženy protinávrhy, takže kdybyste byla tak hodná znova ho... Že bych ho přednesla. Tak máme k tomu malé doplnění. Vy budete papištění. Někdo navrhoval z našich zastupitelů. Ještě doplnění to, co jsem říkal. Ano. Takže to bude váš protinávrh nakonec. Ne. My z toho nechceme dělat jako protinávrh, jenom tam je jedno slovo. Vy jste řekli, že bychom to zapracovali. Ano, zapracovali. Takže ještě to rozhodujeme. Řeknu to rovnou, aby jsme to tam prosím vás zapracovali. Že souhlasíme s tím usnesením, jak jste ho přednesla, s tím, že starosta svolá, a teď bude to slovo neveřejné, pracovní. To tam je, jo? To tam ode mě už je, a to jsme neslyšeli. A je to, a potom bude veřejné. Tak já zkusím říct, co mám já, a poprosím kolegyně, že byste něco doplnili. Tak, já mám zastupitelstvo města ukládá starostovi města závorce v případě jeho nepřítomnosti jiný určenému zástupci, aby svolal pracovní jednání všech členů zastupitelstva města,
projektu oživení Lipčické náplavky s termínem konání nejpozději do, to si teďka řekneme, tečka, druhá a poslední věta. Jednání bude prokazatelně svoláno nejpozději x dnů, si řekneme před dnem konání. Čili abychom tam měli jasné, že ten termín se dozvíme třeba 5 dní, 7 dní předem a že to bude nejpozději třeba do konce srpna nebo do 20. srpna, to prosím ostatní, aby navrhli teda nějaké reálné termíny i s ohledem na to, abychom to řešení, které už je hodně rozpracované, hodně se to zúčastnilo veřejnost, tak aby se to nehnalo někam do nějakého ztracena. Toto já bych osobně velmi nerada. Já bych chtěl doplnit, neveřejné pracovní zastupitelstvo za účastí pana architekta Hofmana. Tak no, to je reálné, to vy umíte nějak dojednat. No, chtěli byste... Samozřejmě. Chtěli, no dobře, já nevím, já nevím. Chtěli by tam, aby to bylo za přítomnosti ateliéru Hofmana a dotačního managementu CICAKS. Takže neveřejné tam doplníme pracovní jednání za účastí architekta Hofmana. Jestli mohu teda jako navrhovatel tohle toho poprosit o nějaký teda reální termín, do kdyby se to nejpozději mělo konat? Řeknu nejdřív toto, že celý termín 14.10. je nájem. Tím je to jasný. Pak už je jedno, jestli to bude do 28. protože dneska máme 29. Takže jestli bys, a navíc ještě mít samozřejmě někteří zastupitelé hlásili své dovolené, budou se zlobit, když tady nebudou přitom. Takže já navrhuji, aby toto proběhlo nejpozději do 10. Ne, tak si kdy? Uděláme to spíš. Maximum. Já tady nejsem potom, mám nějakou dovolenou. Kolegyně má dovolenou. Já jsem řekl 1. září. Omlouvám se, špatně jsem řekl 1. 9. jsem chtěl říct, jo. Dobře, nejpozději do 1. září. Do 1. 9. září. My tam napíšeme slovo září, to bude lepší, ano. A svolání, kolik dní předem, jako máme zastupitelstvo, 10 dní. Jako zastupitelstvo. Jo, 10 dní. Nemá s tím nikdo problém. Jo. Ne, já bych si to bez jedinče, to může to dělat bez tebe. A nikdy v tolika lidech nenajdeme se souhlas. Takže ať je to tedy, pokud možná do 1. 9. jestli na dobře. 9. zprovitel. Budeme říkat Září radši. Jestli můžu, můžeme potom jenom technicky potom to souhlání. Můžeme potom udělat hlasování na Google, zadat se tam celých těch 30 dní, tak je to odsaď dál. Každý může zakliknout, jestli ten den může, a tím si najít teda nejlepší. Nejlepší jako by slovo. Jo, to by to udělal. Myslím, že to bude skolikováno ty teče každý jiný. Ale teď by to opravdu už jsme táhli. Jestli teda mohu celé to usvědčit, jak jsme se shodli. Zastupitelstvo města ukládá starostovi města v případě jeho nepřítomnosti jím určenému zástupci, aby svolal neveřejné pracovní jednání všech členů zastupitelstva města za účasti architekta Hofmana k projektu oživení Lipčické náplavky s termínem konání nejpozději do 1. září 2015. Jednání bude svoláno nejpozději 10 dnů před dnem konání. Já to teď napíšu v nějaké rozumné podobě návrhové komise, až to budou další body. Tak, dobře. Myslím si, že už v této, protože to ale oživeno, živě v paměti, nechám o tom hlasovat, o tomto druhém protinávrhu. Nechám hlasovat. Souhlasíte? Ne? Takže, kdo je pro přijetí tohoto návrhu paní Žitky Kvrtové, jak to přednesl? Děkuji, 15. Nebude se hlasovat další návrhu. Ještě mi jenom takový formální dotaz, existuje
Ne, nebo to odpovím. Nebo odpovím na všichni. Já spíš ještě můžu tomu. Spíš jestli my jsme na tohle to neveřejný pracovní jednání zastupitelstva máme nějak připravit. Jestli tady budeme dohromady dávat zadání dne, nebo jestli si máme třeba, my jsme se jako to prostudovali, ale jestli ta příprava znamená prostudovat se při průměry občanů, nebo už přijít konkrétní třeba řešení. Já bych vám navrhnul toto řešení. Já sám, někteří zastupitelé, určitě vám dopraví písemně svoje návrhy a určitě máte tyto dotazy. Takže já bych si představil, že vy na toto zasedání, ani na to jednání, přijdete s určitou představou zhruba z srdce, která se může i změnit, ale určitě do té doby můžeme pracovat. Tak bylo to ještě, a tady nemá ty připomínky, co zašli té diskuse. Protože je zpracovala, komunikoval jsem s odborem, ten na ně odpovídal s paní Zdravá. Můžeme tady přistat, ale nevědět. Máme to. Jsme ve fázi, kdy takovou žádnou smlouvu nemáme, popracuje na vlastní náklady a čekal, že na některém nejvyšší zastupitelstvě třeba dneska bude nějaká dohoda a potom mu předloží smlouvu a cenový věci a tak. Takže není to, že já se ještě něco chci dotázat, protože